Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Na kanále, kde se věnujeme primárně starým autům. Jsem na místě, které možná ještě nepoznáváte, za mnou je totiž Kubova dílna a tohle, přátelé, je Kubova prvorozená. Kubu možná někteří znáte, já jsem se s ním osobně potkal před více jak 11 lety, kdy se renovovala RSA Jirky Kubíčka a tehdy Kuba tvořil nedílnou součást týmu Petra Molčana. Peťo, zdravíme tě. A Kuba se rozhodl před několika měsíci udělat zásadní změnu, trošku vystoupit z anonymity a postavit se coby renovátor na vlastní nohy. A o tomhle stroji jsem před chvílí říkal, že je prvorozená. To ve skutečnosti znamená, že to je první Kubův klientský projekt, který je Kubou od samého začátku až do téhle fáze celý zrealizovaný, a protože se za krátkou chvíli předává novému majiteli, který je skrytý tady za nálepku a my vám ho dnes neprozradíme, ale věříme, že když se s touhletou fešandou bude chtít někdy pochlubit, tak si ho jistě všimnete na nějaké veteránské rally nebo třeba na sraze. Tak využijeme téhle příležitosti a na kanále Cestuj klasikou si to auto pořádně ukážeme, podíváme se na detaily zpracování, řekneme si něco víc o tom, co to vlastně ve skutečnosti je za vozidlo. Ano, přátelé, je to originál Škoda 130 RS, no a taky si představíme Kubu, co by realizátora celého tohohle projektu. Pohodlně se posaďte, jdeme na to. Jo, a sponzorem tohohle videa je e-shop s prémiovou autokosmetikou Mastersons.cz. No a když do objednávky zadáte kód Cestuj klasikou, tak dostanete 10% slevu. Ahoj, já jsem Kuba a tak, jak Lukáš říkal, spoustu let jsem měl možnost spolupracovat s těmi nejlepšími v oboru. Během celé téhle doby jsem měl možnost se podílet na řadě renovací jak zahraničních, tak československých vozů, civilního nebo sportovního charakteru, které jsou mi nejbližší. A proto jsem pozval Lukáše s kamerou, aby ke mně přijel a toto auto natočil a ukázal vám výsledek mé práce. No a já jsem samozřejmě rád, že mám možnost něco takového pro vás natočit, protože věřím, že i zkušenější budete mít velkou radost. Na tom autě je velká spousta fakt krásných detailů. Třeba si všimněte zámků, zadní kapoty. Kubi, pojďme se podívat na motor. Jo, přesně takhle to má vypadat. Krásná práce. A já tě, Kubi, rovnou poprosím pro diváky, který tohle auto vidí poprvé v životě, aspoň základní popis, na co se to vlastně koukáme? Díváme se na klasický motor ze Škody 130 RS s obsahem 1300, s 8kanálovou litinovou hlavou, dvojitými karburátory Weber a suchým mazáním. K tomu je připojena 4stupňová převodovka se samosvorem. A prosím tě, tohle je startovací tlačítko, říkám to dobře? Ano, abychom to nastartovali odsud, je nutno však mít zapnuté zapalování a palivové čerpadlo. A je to teda kubatura 1300? Ano, 1300 s výkonem něco přes 100 koní. A s váhou toho vozu? Homologační váha byla něco málo přes 700 kg. Takové celkové váhy bylo docíleno použitím laminatových blatníků, zadní kapoty a hliníkových panelů střechy, přední kapoty, dveří, samozřejmě odlehčeno co nejvíce. Boční okna za použití bezpečnostní hmoty, makralonů. Dobový homologační list hovoří, že zadní okno by mělo být skleněné, nicméně dobové sportovní řády umožňovaly zasklení zadního okna také makralonem. Přední okno samozřejmě v rámci bezpečnosti musí být původní skleněné. Když jsme vepředu, podíváme se tady pod kapotu, kde by se měla správně ukrývat 58 litrová nádrž, zvětšená, s náporovým chladičem. Rovněž můžete vidět brzdový posilovač Girling a elektroinstalaci, která se odlišovala od sériových vozů, která byla zde kvůli světelné rampě a přídavných světlometů. Originál světla byly světla Bosch, nahoře dálkové, dole mlhové, vytočené schválně, do stran pro větší osvětlení, šíře vozovky a zatáček. A já jsem si tady všiml i těch jako trumpet, ty jsou tam proč? To se tak jezdilo v té době? V té době byly fanfary pro běžný silniční provoz zakázány, takže RSO bylo tady máš klakson. Klasickým sériovým klaksonem pro běžný silniční provoz a řidič si pro jízdu na rychlostní zkoušce mohl přepnout na fanfáru. A než se dostaneme do interiéru, ještě mi prosím tě prozrať, k čemu je tahleta, k čemu je tohle, prosím tebe? No to je klasická měrka paliva. Počkej, to je měrka jako znám z Trabantu? Z Trabantu z V3 jesky
Je to takový detail, který jsem zahledl na jedné černobílé fotce a vzhledem k tomu, že to je ta zvětšená velká nádrž, tak mohlo se stát při nějakém výskoku na horizontu, že ten plovák zůstal viset a už posádka nemohla odhadnout, kolik toho paliva má, takže klasicky strčení měrky člověk zjistil, kolik tam opravdu je. No a pojďme se podívat dovnitř. Interiéru dominují sportovní sedadla, respektive laminátové skořepiny, které se podařilo očelovnit do původní dobové látky. Jak můžete vidět, není tady zatím jeden pás správně tak, jak by měl být anglický Britax. Dále můžete vidět před spolujezdcem, tak jako v každé správném RSu by měly být 2 tripmastery, tak jiné počítadla ujetých kilometrů společně s flexilampičkou a bohužel replika, byť krásně provedená, sportovního volantu Personal Mirage. Já když se dívám na ten rám, tak oproti moderním závodákům je to takový, řekl bych, tenší. To je správně? Takový rám opravdu podle homologačního listu byl ve 130 RSu. Ty tady máš spoustu detailů. Vidím lampičku nahoře. No a co vidím jako šofér? Tripmastery jsme si probrali, ale vidím, že ta palubní deska je vlastně velice podobná jako ve Škodě 110R. Akorát mám tady spoustu čudlíků navíc, relokovanou spínací skříňku a spoustu budíků navíc. Co je tady jinak? Otáčkoměr Schmidt, přestavitelnou ručičkou, aby řidič aspoň trochu měl opticky kontrolu nad tím, jestli ten motor přetáčí či ne. Jasně, tlak oleje, teplota vody, československý palivoměr, rychloměr a otáčkoměr. Tady ten přepínací element ke klaxonu. Tady co? Palivová pumpa, Rampa světelná rampa. a zde je vypínač na již zmíněnou lampičku na rámu. Na tuto lampičku, jasně. A tato, která se používala na ty noční RZty, tak ta se... Tak to je ohebná flex lampička, Jo, a takhle Tak. mi to svítil na rozpis vlastně. aby mi to svítilo na rozpis. A tady na těch dveřích? Na dveřích je uchytka na jízdní výkaz a zde majiteli byl k autu udělán kopie původního návodu k obsluze a údržbě. Počkej, původního návodu a... Cože? No, i takovýto závodní vůz musel mít svůj návod k obsluze a údržbě. Já ho vlastním v originál podobě a v reklamce jsem se snažil na takový starý dobový papír vyrobit kopii, Ty brďo. kde opravdu vidíte pozice 12 nebo 13, přepínač houkaček. Cože tohle, jasně. Vidíte tady opravdu i tripmastery, tak jak by to mělo být. Krásná práce. Prosím tě, jak dlouho trvá renovace takovýhohle autáku? Tak konkrétně tohle auta, to trvalo 1,5 roku a bavíme se o více jak 2000 odpracovaných hodinách. Já když se dívám třeba na detaily zpracování toho stropu, toho prošití a toho, jak se to krásně vypnul, že jo, pod tím rámem, tak to skutečně nejsou věci, které by si zvládl během 10 hodin někde. A ještě mi třeba řekni, prosím tě, k čemu je na těch Tripmasterech tohle? No, ty hadičky tady byly proto, aby si v té rychlosti v zapnutých pásech jednoduše a rychle ten Tripmaster vynuloval. Každý, kdo jel v závodním autě a ví, jak tam všechno skáče, tak v rychlosti chytneš, vynuluješ. No jasně, protože ty seš, že jo, pásem seš přikurtovaný na pevnou k sedačce a nemáš moc A jako... hledat nějaký čudlíček, tak si potáhl za Tak si hadičky. prostě potáhl za hadičku. No, Aha, na OK. starých dobových černobílých fotkách jde vidět, jak to byly takové dlouhé choboty dokonce. Já si třeba všímám, že, jo, že pedál plynu je jiný, všude vidím Motex pásky, hlavice řadící páky, respektive celá kulise řazení je podle všeho taky, bych řekl, malinko upravená, nebo je tam jenom jiná řadící páka? Je samozřejmě jiná, v té době ještě 5kW kulisy nebyly, takže bylo většinou použité jiné kulisy řazení tak, aby se hlavně netočila. Byla kvůli těchto sedadel No jasně, ohla, jasně. ale každý, kdo má 100, tak ví, že se Že celá se- tyčka točí. Přesně.
OK. A i ta páka je vejš, že abych to měl blíž k volantu. Ono teda samozřejmě nutno říct, že v té RS ta ergonomie, se za ní představte si mě zavázanýho v tom pásu a podívejte se, jaký mám sklon volantu, takže to, že mám řadicí páku blíž k tomu volantu tehdejším šoférům dost dramaticky pomáhalo, podle mýho. No a když tak koukám na ten volant, ještě mi prosím tě řekni, tohle je, k čemu je tam ten špagát, co tam z toho čouhá? No to ouško je odpojovač baterie zvenčí, tak jako na každém závodním autě i dneska musí být. Tak tady mezi sedadly je umístěn klasický odpojovač, tak aby ho mohl z pozice zapnutých pásů vypnout řidič i spolujezdec. Jasně, se tam takhle můžu natáhnout. Přesně tak. Jasný. No a když potáhneš za ouško, Za ouško. Což je zase bezpečnostní prvek, jestli to říkám dobře, kdybych se s tím někde skutálel, kdybych s tím někde praštil, přesně tak. tak hasiči nebo tak mě můžou odpojit baterku, aby to nevyhořelo, že jo. Přesně tak. Zapnem šťávu. A když udělám toto, je to asi jeden z důvodů, proč chcete takový auto. A to je pro dnešní video, přátelé, všechno. Moc krát díky za vaši pozornost. Děkuji Kubovi, že se s náma podělil o výsledek fakticky 2leté práce. A pokud vás baví starý auta a šikovný lidi, tak si na kanále Cestuj klasikou přihlašte odběr, dejte si zvoneček, pusťte si všechny notifikace, protože se s Kubou nevidíme naposledy. Kubo, prozradíš nám, na co se diváci ještě můžou těšit? Tak určitě se uvidíme u nějakého dalšího dokončeného auta, anebo se můžeme vidět někde na závodech. V nejbližší příležitosti u 50. ročníku jubilejní Barum Rally, kde budu startovat v posádce Steyr Nohel s vozem Škoda 130 LR ve třídě E5 v historikách. Tak nám přijďte fandit. Všichni fanoušci rally povinně na 50. barumku a pro všechny z vás sledujte kanál Cestuj klasikou. Mimochodem, kdybyste od Kubu cokoliv potřebovali, tak v popisku máte kontakt. Díky za váš čas, díky za vaši pozornost, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdarec! Ahoj. Normálně řekni, jezdím závody a to jsem postavil. Na tebe dojde taky.